6 lidí, vítejte u show, která mění životy. A proč to říkám? Protože na Doktoma, kterého dneska hodnotíme, jsem reagoval před 7 lety. A teď má 86 000 odběratelů a dáme si jeho poslední video na kanále právě teď. Já vás vítám u dalšího dílu flipování věcí a jestli dokážu s flipování věci vydělat 100 hadrů. Dneska jsem vám slíbil, že v druhém díle se zaměříme na naši Jako líbí se mi to, že to je takový vlogovací styl videí, jo, a že je to prostě týpek, má tady fůseček, jo, vrací se to do mody, mě by to možná neslušelo, i když můj taťka to měl, ale je to prostě týpeček jak Super Mario. zastavárnu, ve který pracuji, abych vám ukázal, jak funguje zlato, výkup, prodej a tak dále, tak dále. Musím říct, že vy, co utíkáte na můj Vinted, protože v moment, co koukáte na tohle video, tak drop se právě spustil, během toho, co koukáte na tohle video, nahazuju věci. Tady, dámy a pánové, jsou věci za free, který hodím do náhodných objednávek. Tady tohleto. Jako to je hodně styl, jako jo. Nějaké věci za free, které hodí do náhodných objednávek. To se mi hodně líbí, jo, Doktom to sežral i s navijákem a hlavně se mi líbí ta série a to, co dělá, jo. Flipuju z 0 korun na 100 000 korun, jo. Druhá věc je ta forma, jestli to úplně jde podle toho, že prodá něco od 0 za 10 korun, za 20 a takhle, jo, jak to je třeba na rozlučkových party, když jsou rozlučky se svobodou, tak snažil jsem to, že týpek dostal třeba, nevím, kámen a musel to flipovat až do té doby, dokud neměl něco cenného, jo. Takže líbí se mi ta série a líbí se mi všeobecně, že dělá tyhle ty věci, to starožitnictví, jo, nebo prostě, že flipuje věci, něco jako mistři zastavárny nebo válka skladu, jo. Já jsem na ně narazil díky Bendrovi, protože měli společné video. Já vám rovnou ukážu to video, jo. Druhé video, které vzniklo před 10 dny a já jsem se úplně namotal na to. To je ono. Já vás vítám u dalšího dílu z Elektry. Dneska to bude hodně different, protože Dneska to je hodně different a zase je to akce, jo, prvně v autě, zase v logísek, jo, ale kde jdou na nějaký bleší trh. Tady s sebou budu mít hosta, do komentářů ještě předtím, než ho uvidíte, vlastně teď vy to víte z názvu, s kým tu jsem. No, takže vy, co neumíte číst, tak pro vás to bude překvapení. Nazdar, panečku, čus. Ty máš taky... Hej, action, DJ action, jako zkusil bych to, jak to natačí, to by mě zajímalo. Ty máš 4. 4 jsem říkal teď, že chci už tu 8, 4 Pčko, kurva. Tak to já teď si dělám za... Já teď jsem se na to díval, jo, 8 Poké 4P, nejnovější kamera, která vyjde za chvíli. A snad se jí dočkám někdy, ale mě stačí mobil. Pojďme to přetočit doprostřed, je to zajímavější, ať víte, oč jde. Taky na houby, jako... No jasně. Takhle, já ty Magicy, já pro sebe mám Pokémony, tyhle Magicy bych pak jako dal do světa, no. Takže já bych to bral... Tady vidíte, líbí se mi ty záběry, ať hodnotím tvorbu, že líbí se mi ty záběry na ty časopisy a na ty hračky a tedy hry, co tam jsou, jo. Protože něco z toho jsem měl, něco z toho bych chtěl mít a tak, jako a pro nerdy je to úplně velká hodnota, že takové záběry a je to někdy lepší než záběry na ksich, takže tohle to cením, že vlastně už víš co a jak natočit a i ten zvuk, že máte kvalitní, jo, že to jde slyšet, i Bendra jsem tam jde slyšet, fakt se mi to líbí a hlavně nejdůležitější je to, že to má ten příběh, jo, má to ten sex appeal, jo, je to něco jako, já vím, proč to dělá Bender, protože je to něco jako bedny, jo, je to něco jako fakt točky, anebo Kinder vajíčko, protože nikdy nevíte, co na těch blešácích najdete, jo, a on tam přijde a tam objeví něco, co může flipnout za hodně, že, nebo prodat, takže wow, tohle je, prostě to má koule, to má příběh, jo, pojďme si to přetočit, třeba tady, kdy třeba kecá, nebo vyjednává. Jako ten šum bych dal pryč, jo, někdy, a nebo bych ho snížil pomocí DaVinci Resolve jako studio verze, zkus to, je to fakt prima. Jo, sporná. Ale líbí se mi, že když tam máš špatný zvuk, že tam dáš titulky, možná, že bych dal trošku díl. Jo. Ale on jinak dělá porno videa. Ty si nebyl, to děláme se Snejkem na Hero, viď? Jo. Typek umrděho, že hraješ v pornech. Protože je fakt znal od toho. Já jsem někde viděl, Snejka a on v pornech. A on, kurva. Teď si nebyl jistý, víš co, v tu chvíli.
Jako ani ty záběry teď nejsou tak kvalitní, jo, že to furt točíš někde to, ale to může být, když se smějete, když se bavíte, tak proč ne, jako jo. To je nejdůležitější, bavit se u toho. Teď je záběr na oblohu. Takže tady jsme nebyli, takže to můžeme projít tady. Tady jsou většinou takový ti stánkaři, co prodávají takové ty raritní. Jako to je podle mě jedinečné, dělá to někdo ještě na českém nebo slovenském YouTube, jestli jo, tak já na to budu koukat, protože Doktom byl kdysi prostě jiný, furt se hledal, jo, ale tohle z toho mi přijde úplně geniální a je to úplně velký prostor na trhu, který nikdo nezaplnil. Říkám, mistři zastavárny, nebo prostě tyhle ty věci, to je šílenost, to je super. Komiks je takový z těch 90. Bionicle. Bionicle, ty vole. To jsou auta. Tam jsou auta? Ne. Ne, kamo. Proč je to Bionicle tak ráno? Oni to přestali vyrábět? Kamo, Bionicle je věc, která Lego zachránila před krachem. Fakt. Oni vydali Bionicla a najednou Lego už nemuselo krachovat a nemusela se rozprodovat firma. Už nemuselo krachovat. No, takže kámo, nebýt Bionicla, tak teď nemáme jakoby Lego v téhle době. Kámo, To je husté takové fun facty, to se mi líbí, že to zahrnulo do toho videa. Já jako kdysi, když natáčel nějaké série s Vidrailem, tak jsem si říkal, jej, proč to zase je, vůbec by tam neseděl, jakoby, ale v tomhle tom mi strašně sedí a je vidět, že on je tam ten jako doma prostě, jo, na svém písečku a strašně mě to baví, jo. Má na to prostě hlavu, na ty počty všelijaké a takhle, ale vás určitě zajímá, jaký byl Doktom, když jsem ho hodnotil poprvé. Sám se mě přihlásil jako kdyby na hodnocení, což cením, že do toho šel. Takhle to vypadalo, jo. Měl 1830 odběratelů a měl nějaký kikiriki, banner a tohle jsem hodnotil já v té době a tohle on natáčel v té době. Doktom, jo, ne dotcom, abyste si to dobře pamatovali. Líbí se mi banner, jako. Kikiriki, Nevím, co se mi na tom banneru líbilo. je vtipné, je to pohodě. Profilový obrázek, úplně super, jsi tam ty. Co víc si přát? Pojďme na videa. Tak, videa. Náhledovky. Náhledovky jsou celkem fajn, někdy až přeplácané, že nevím přesně, kde jsi ty, nebo jestli tam vůbec jsi. A jo, tady. Jo, tehda vidíte, že měl třeba 2600 hlednutí nejvíc a jinak měl jako 300-400, jo, jednou měl 10 000, jak to byl Netflix a Young TT, jo, wannabe reakce, jo, ty reakce někdy jeli, jo, a to byl asi jeho nejvíc, ale vidíte, že neměl takovou sledovanost a furt frčel, jo, každý prostě pravidelně přidával a to je prostě tohle cením, to přidávání, že ho to baví, jo, sice se hledal, jo, nevěděl, co dělat, jestli reakce na hudbu, nebo vlastně on dělal furt reakce, jak se tak dívám. Ale třeba i na kauzy nějaké, jo. A tímhle s tím podle mě i vyroste, jo, protože tím, že reagujete třeba na Taryho nebo na TV Twix nebo něco, tak vyrostete, jo, protože lidi se na to rádi dívají. Jsi asi ty. Někde je to přeplácené, trošku bych polevil. Jako jo, já tady hodnotím náhledovky, což byla chyba, začátku jsem měl hned hodnotit videa a pojďme na video. Otevíráme 6000 Kinder vajíček, takže říkám, že se hledal, jo, ale bylo to s Vidrailem, takže to mělo sledovanost 2766 hlednutí. Podívejte, jo, co to bylo, ještě mladí. Prostě mladý Shrek a mladý Vidrail. Co to je? To je random video úplně. A to jsem měl hodnotit, jo, v té době. A já si říkám, co to jsou za chlapci, jako co děláte? Kikiriki, vítám vás u dalšího videa. Čus lidi. Ahojda, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího videa. OK lidi, já vás vítám u dalšího videa. To je husté, Já jak byli vás mladí. taky vítám u dalšího videa, A lidi. tohle video bude fakt super. Já nevím, jak to share a takové ty věci tam nedával, jo. Share asi, no. Jakože přijde mi to zbytečné. Nevím, jak ostatním lidem. Můžete dát svůj názor do komentáře, ale mně to přijde fakt zbytečné. Z toho důvodu, že máme tady 6000 Kinder vajíček. Yes. No, na to se koukněte prostě, je to na mě moc pomalé ty reakce, jo, co jsem dělal předtím, nebo hodnocení, jo, teď je to prostě ve stylu a je to rychle a tady se mi líbí třeba banner, líbí se mi profilovka, jo, je to také barevnější, to se mi na tom líbí, že to prostě má ty koule a co se týče náhledovek ještě, tak líbí se mi, jsou stále přeplácené, ale líbí se mi, jo, zapojuje do toho AIčko a zapojuje do toho rozkostičkování, prostě si s tím umí pohrát lépe a samozřejmě bych sjednotil, když má nějakou sérii, třeba tuhle tu flipuju věc,
věci, tak bych to nějak sjednotil, aby šlo poznat, že je to ta série, protože se mi to plete, protože všechny náhodovky vypadají podobně, jo. Když takhle uděláte, zašlháte, tak ty náhodovky vypadají úplně stejně. Je to tak, zkuste to. OK, tak dáme ještě dokážu flipovat věci, vydělat 100 000 korun. První díl. Dokážu tady v téhle sérii videí vydělat z tradingu věcí 100 000 korun a nebo víc? To se Dokážeš, ty jsi týpek, akorát, že to budeš dělat třeba 2-3 roky, ale tebe to je jedno. dozvíme. Budu tradovat věci a budu se snažit vydělat nějakou určitou částku. Jako první budeme vytradovat Pokémony, protože potřebujeme nějak začít, tak jsem tady vzal nějaký Pokémony, který jsem vytradoval na Blešáku za posledních jakoby pár měsíců. Mám tady třeba z Pikachua z roku 1999. Mám tady třeba z Dragonite'a, což je karta asi tak za... Dobře. No, já tu mám dokonce 2 Dragonity. Jak to udělal? Potom tady mám plno Radiant Pokémonů, které jsem vytradoval za pár korun. Tady za... Proč byly ti Dragonite slepení? Proč? A jako líbí se mi to, že tam házíš ty ceny, protože tohle to musí být u Pokémonu, jo, že tam musíš hodit ty ceny a u té série zvlášť, jo. Možná bych to dal trošku víc, ať si to lidi všímají, možná, že bych tam dal nějaký takový nahoru třeba, nebo něco, takovou lištu, kde by bylo napsané, kolik peněz už máš, nebo kolik jsi v mínusu, jo. Jakože, aby všichni lidi věděli, že jak ta série prostě na tom je, jo. A nemusí to tam být furt, může to být vyskakovací, jo. Ale taková rada, malá. Ale líbí se mi to, jo, zase záběry z auta, jo, a zase prostě něco to, ale trošku se v tom ztrácím, jo. Teď nějaké peníze utrácíš a já jsem myslel, že třeba, nevím, jako chápu, že musíš něco utratit na začátek, aby si byl v plusu, ale přijde mi to strašně hodně toho utrácení. Já jsem myslel třeba, že budeš mít, nevím, jednoho Pokémona, jo, třeba Pikachua, půjdeš tady za Stevem Jobsem, půjdeš, jo, a řekneš, Steve, vole, nechceš Pikachua? A on řekne, jo, vole, chci Pikachua. A ty mu ho prodáš prostě za, nevím, 4 kila a za 4 kila půjdeš a koupíš, nevím, vodku. Nebo něco prostě sběratelského. To je Spidermana, OK. Figurku Spidermana. Tyhle Pokémony bylo asi nějakých 400 korun, jo. Mega Charizard XK, tady tuhle kartu mám 2krát, takže jednu jsem si schopnej obětovat. Takže teď jsme minus 400 korun, potřebujeme se dostat aspoň pár stovek do profitu za to, co jsme nakoupili tady. Tahle série klidně může trvat rok, může trvat 2. Já jsem to říkal, mu je to úplně jedno. Ale jakože, že 2 roky lidi prostě budou koukat na tu sérii každých 10 dnů. Chtělo by to fakt jako to vyšperkovat tu sérii, jo, protože mě baví jako flipování věcí, dívat se na to, ale musíš to vyšperkovat. Tady u Gengara a jdeme zjistit cenu kolik. A za 2 roky mít z nuly na 100 000, nevím, jestli to není málo, jo. Mohl si dát 1 milion, jo. Fakt, protože 100 000, někteří to vydělají za měsíc, víš jak, a nebudou čekat 2 roky, než ty to vyděláš. Ale chápu, že je to flipování, no. Chápeš ty pointy, jo? Chápeš ty pointy v tom příběhu, ale jinak kameru máš v pohodě, zvuk máš v pohodě a jako ty vlasy samozřejmě vypadáš trošku tak jako běžný člověk, dejme tomu, jo. Nejsi prostě květák, jak to dneska nosí, nebo jak se tomu říká. A není jich málo. Nebo ne zas tak strašný prachy to šetří, ale když prostě recykluju materiál, krabice a balné obaly na zásilky, které já posílám, tak jsem třeba už na těch krabicích a na balném materiálu ušetřil tak 1500. Jakože... Mně se líbí, že tady vlastně i tou hláškou říkáš, že jsi normální člověk a prostě děláš to jako obyčejný člověk. Ono to není krásné mít takhle spíš s nějakýma krabicema a takhle, jo. A s taškama, ale je to fakt praktické v tom, že ušetříte, jo, protože život není proto o tom vyhazovat co nejvíc věcí. Jo, život je o tom i přemýšlet nad tím. Beze srandy. Šupej, očurej to. Líbil se mi ten přechod i s tou hudbou, jo, takže je vidět, že v tom máš nějaké zkušenosti. Tak. I ta hudba v pozadí je dobrá. Jdeme. Já jsem nečekal, že to dneska takhle ještě vyprofitujem, ale prodali jsme to za strašně dobrou cenu a toto mám bez krabice a bez plánku, jenom bez krabice. Plánek k tomu je, tu krabici jsem byl schopný objednat asi za nějakých 20 korun z Bricklingu. Pán to nechtěl, říkal, že to nepotřebuje, takže dobrý. Když jsem to byl odeslat, tak jsem si vyzvedl i balíček a vyhrál jsem aukci, ve které byly tady tyhle 3 booster packy. Jo, zase vyhrál jsem to na Whatsnotu, samozřejmě odkaz na Whatsnot je připnutý, když se zaregistrujete přes můj link, můžete dostat za tu registraci 10 až 200 euro. Chtěl jsem říct, že by nebylo špatné streamovat
streamovat přímo, jak vyhráváš ty aukce a takhle, jo. Třeba nějaké větší, že by si měl prostě kameru na sebe, nějaký prostě monitor, aby šel vidět, jo, nebo na televizi velké to dej a že vyhraješ tu aukci, jo. To jsem viděl právě v tom pořadu na HBO, kde byly tež něco jako mistři za stavárny, nevím, jak se to jmenovalo, jo, tež nějaká aukční síň, tež nějaký prostě týpci, co přeprodávali věci, jo, nějaké kartičky, nějaké ty, určitě jsi to viděl, takže myslím, že to bylo na HBO. Takže tohle to cením, že oni tam měli na velké obrazovce, jo, měli všichni třeba obleky a měli prostě příběh, mohl by si k sobě klidně přidat další lidi a bylo to na velké obrazovce a ta aukce a oni prostě čekali, za kolik to prodají, jo. Si tam uděláte objednávku, najděte si nějakou zemi, která prodává v eurech a má free shipping, takže těch 10 euro klidně můžete mít Poké Boostry zdarma a nejenom jeden. Jsou to originály mimochodem, jo, protože na Whatsnotu prodávají pouze oficiální selleři, co jsou ověření. Takže za 10 euro mám dohromady 3 tyhle japonský boostry a 3 tady tyhle boostry. V těchto boostrech je Chaos Rising a vzal jsem přesně. Jako já se v Pokémonech tak nevyznám, ale jako líbí se mi to, když to lidi třeba otevírají, jo, nějaké ty starší balíčky. Pojďme tady. Tohle draček zaved. Co je naše počáteční investice v téhle sérii? Už jsem vám říkal, že vlastně my, abychom měli nějaký budget na to, abychom mohli pokračovat dál, tak musím poselit tady tyhle věci, které tady prostě mám na selení. Hlavní pilíř je tady tohle oblečení dovezený z Ameriky. Mám tam perfektní kousky ohledně. To možná mohl říct na začátku, nevím, jestli to říkal, ale je to takové fakt jako nepřehledné ta série, ale bylo by to fakt dobré k tomu dát nějakou třeba animaci nebo něco, že co se přesně děje a jak na tom jsme teď a chápeš, jakože aby se v tom prostě jednodušší člověk třeba jako já vyznal, jo, že co se tam přesně děje a na jaké částce jsme teď. Třeba na začátku dílu můžeš dát na konci nebo v průběhu to ještě ukazovat, jo, kolik si za ten díl vydělal, jo, jako chci ti trošku pomoct, jako proto ta série tohle je to hodnocení objevování kanálu. Shorty má staré, jo, ty před rokem, takže mohl by se opřít i víc i do shortů, protože to by zajímalo každého, jo, to je tvoje nová éra. Tyhle úlovky jsem nečekal, Blešák u Elektry, 4. díl, taky je to série a taky to nejde poznat, že je to série, jo, takže udělej to nějak, aby to šlo poznat, že to je nějaká série, nějak to odliš třeba barevně. Je 7 ráno a my se vydáváme na drifting. Pokud tě baví tady tyhle videa, kde chodím Nevím, co je drifting, ale v pohodě, baví mě to. driftovat na elektru do různých sekáčů, nezapomeň hodit odběr, komentář a hlavně prosím nezapomeňte na zviditelnění. Když to tam říká, tak já se vždycky podívám u toho tvůrce, jestli ten odběr mám a nemám. Tady dám do k tomu odběr. Jo, většinou to dělám ke konci, ale máte pravdu, prostě je dobrý, zaslouží si to. Tohle videa jsou časově i finančně dost náročná, takže budu fakt rád, když to Jako finančně jo, ale ty přitom i vyděláš, když tam flipuješ nějaké věci, chápeš, nebo najdeš na tom Blešáku nějaké věci, takže spíš na tom vyděláš, takže není to až tak finančně náročné, jak u jiných projektů, třeba nevím, od Lišáka. viditelnění zakliknete, můžete na to kliknout 3krát, jdeme tam. Je asi 40 stupňů, už 9 ráno. Klasicky jdeme na Blešák, takže sebou dezinfekci a vlhčené ubrousky. Vidíte? Nezapomínejte, jsme tady dneska viděli, bylo to, že tady lidi začínají prodávat věci z World Cupu, z fotbalu. Cool. Jako tady nevím, proč jsou ty titulky, jo, protože ti dobře rozumím, ale kdo si chce číst titulky, tak může. Neotálej. Tady Magda klasicky. Ahoj. Lidi, když jsou taková vedra, mázejte se. Mažte se, jsou 40, takže vlastně když chodíte driftovat tady na Jako fakt bych tam ty titulky nedával a dal bych titulky, když někomu právě tu prodejci nepůjde rozumět, jo, je to zbytečné, jo. Chápu to u shortu, protože na tom se díváme na hajzlu a bez zvuku, jo, ale já se na tebe nedívám bez zvuku a nikdo se na tebe nedívá bez zvuku, bych typoval. Na dlouhé videa se prostě nedíváte bez zvuku. elektru, tak ať tady nedostanete úpal, nebo ať se nespálíte. A ano, vím, že Dodo to taky tak někdy má, že tam má chvilky, kdy dá titulky, ale tam to je, aby vystavil napětí, jo. A on je úplně takový, že to dá ty svoje oči, že jo, a říká nějaké věci a vystaví na pár větách nebo pár slovech, teda spíš napětí na tom. Takže tady, nevím, no. Ale chápu, že někdo to dává třeba za začátku titulky, pak se na to vysere. Pojďme doprostřed, schválně, jestli má ty titulky i uprostřed. Jo, skáču, ale jestli chcete, tak se podívejte na Doktoma sami. Tady má taky titulky. Už jsem se bál, že to je
fejkový Lego, je to originální Lego. Tady máte porovnání price toho, kolik to stojí v originálu. Tady jsou šutry a kameny, takže kdyby někdo sbíral kameny, tady toho jako najdete taky furu, což tady vidím poprvé, tady tenhle stánek s kamenama. Mimochodem, kdybyste věděli o nějakých blešácích, které třeba máte někde vedle svého města, nebo přímo ve vašem městě, nebo ve vaší vesnici, fakt mi dejte vědět a já moc rád přijedu udělat nějaký thrift video právě z toho okolí, kde bydlíte vy a klidně můžete i přijít a můžete se podílet a natočit video se mnou. Takže fakt budu rád za tips. To mi přijde jako geniální, protože strašně hodně lidí se chce setkat se svým bohem, se svým tvůrcem teda, a natáčet ještě tam přidat toho člověka, bude chtít být na videu, bude to mít nějaký příběh, jo, třeba nevím, Jirka z Olomouce a bude třeba mít brýle, bude mít svůj nějaký osobitý příběh, osobitou povahu a bude mít taky svůj styl nakupování těch předmětů, bude mít třeba rád, nevím, komiksy víc, takže si budete vyprávět o komiksu Marvel nebo něco. Chápeš, že to fakt super zapojit ty lidi a dá tam ty příběhy, ptát se jich třeba, víš, jak k tomu přišli a takhle. Takže tohle je začátek něčeho velkého možná. Tady bys tam Masaryka. Vypadá to trošku na... No, Masaryk to pověřil, prostě tady začíná velká věc. A jo, je to Masaryk. Hustý. Hustý. Petr Pavel, první. A nyní se podíváme, jaké hodnocení jsem ti dal předtím, jo, a co jsem o tobě na závěr řekl. A tak, jako nehraj si na někoho jiného, dej si, tak bych ti to řekl a zkus si trošku uvědomit, co chceš natáčet, jestli chceš fakt být ten, co otevírá vajíčka. Dobrá rada, podle mě. Ale tenhle kanál musím ohodnotit a musím ho ohodnotit docela velkým počtem bodů a dávám 7 z 10. Už jsem věděl, že Doktom to umí s kamerou, umí vyprávět na kameru a takhle, takže jsem ho hodnotil vysoko, protože jsem věděl, že když bude pokračovat tím tempem, co pokračuje, že se z něho dostane ano, i s 1000 odběrateli nebo 2000 nebo kolik to měl, 1700, tak jsem věděl, že ten kluk něco v sobě má. Bácha na něho. A ještě to přátelství s Vidrailem pomáhalo tomu, že ho lidi budou poznávat a teda. A nyní má 86 700 odběratelů, 256 videí a ten týpek má strašně dobrou sérii, teď to prostě jede bomby a jako strašně bych si přál, aby u toho zůstal, protože to není... Ta série není až tak jako kdyby dlouhá, jo, ty blešáky, to jsou tady 6-7 videí, možná předtím přidal ještě tady 8, ale fakt jako předtím dělal zase jiné, jo, nějaké filmové bomby a Five Guys, ochutnávky, takže dělal i něco jiného, takže uvidíme, co přijde, jo, jestli bude u blešáku, anebo jestli se promění tého tvorba. Jediné, co je věčné, je změna, takže záleží na něm, ale potom samozřejmě uvidíme, jestli mě to bude zajímat, nebo jestli to bude potom zajímat někoho jiného, třeba mladší generaci nebo starší naopak, takže uvidíme, co bude dál, ale každopádně ho musím ohodnotit teď a dávám mu hodnocení 9 z 10, protože je to banger, sleduju ho teď a chci vidět další videa z flipujících věcí. Možná, že mě baví víc i ty blešáky a nějaké rády jsem ti dal, tak snad to bude úplně bezva a ten život bude doktomovější. OK, zatím čest.